Dobrý, horký podvečer, vážení přátelé, páteční k tomu. Dnešním hostem je poslanec SPD a má na starosti zahraniční politiku, ale zajímá se i o tuzemskou politiku, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, vítejte a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání a to rozdělení na tu vnitřní a zahraniční politiku už vlastně pomalu přestává platit, protože, jak víte, naši vnitřní politiku ovlivňuje Evropská unie poměrně zásadním způsobem, takže stejně jako přestává platit rozdělení na pravici a levici, ale objevuje se rozdělení na globalisty a vlastence, tak teď přestává platit vlastně otázka zahraniční politiky a domácí politiky, protože tou domácí politikou vlastně se stává evropská politika a tou zahraniční se stává ta mimoevropská. Konec konců i ve sněmovně vlastně ty dva výbory, které tam jsou, ve kterých já jsem teda v obou místopředsedou, výbor pro evropské záležitosti, který má na starosti věci, které se dějí uvnitř EU, a výbor pro zahraniční věci, který má na starosti věci mimo EU. Jo, takže tam už je to takhle to nastavený, tak to je jenom tak na okraj, že ono není už jako úplně ortodoxně možné tyhle dvě věci oddělit, takže proto já se možná podle názoru některých motám do věcí, které třeba s tou zahraniční politikou úplně nesouvisí, ale jsou to vlastně záležitosti evropské, ale takže to tam patří. No tak se každopádně jste poslancem sněmovny parlamentu České republiky, tak to by bylo sakra od věci, aby se nezajímal i o vnitřní politiku, že jo? Aby se zajímal jen o tu zahraniční. A jinak naprosto s vámi souhlasím s tím, co jste říkala, zaprvé, že se prolíná zahraniční a česká politika, v podstatě jsou svázany pupeční šňůrou Evropskou unii. A za druhé, já nedělím dneska politické strany na pravici, na levici, ale přesně jako vy, na vlastence, globalisty a já tomu říkám ještě eurohujery. No, víte, připomněl jste mi poslední zasedání výboru pro evropské záležitosti, kam nás přišel přesvědčovat německý velvyslanec, že vlastně nám ty migranty nebudou vnucovat a že to jejich předsednictví bude jenom ku prospěchu nám všech a jak prostě se nám bude dobře dařit jako pod německým předsednictvím a takový ty keci. A součástí toho jejich předsednictví měly být tři nějaký traktace, na který údajně mají pozvat i předsedy, na jednu z nich měli pozvat předsedy opozičních strán. Měl tam napsaný Piráty a ODS. Tak mě to nedalo, abych se ho nezeptal, podle jakého klíče je vybíral, jestli je vybíral, že se v obou případech jedná o levicové strany, nebo proč, jo, proč k tomu došlo. Ano. Tak on teda tvrdil, že to bylo podle volebních výsledků a takový, a ku podivu, žádný z přítomných členů ODS, jako se tomu nařčení, že jsou levicovou stranou, se nebránil, jo, což mě nejvíc jako dostalo. Takže ono opravdu, tohle rozdělení už asi neplatí, protože ty tradiční pravicové strany, aspoň u nás, se posunuli tak dalece doleva, že SPD, které se považuje za středopravicovou stranu, tak v podstatě se stalo extrémní pravicí, protože prostě od nás napravo už nikdo nezůstal, jo? Kdybychom použili tohleto starý přirovnání. Ano, a taky ano. Jeden z důvodů, proč vlastně Jarda Foldyna byl odejít ze sociální demokracie, nebyl ten, že by se Jarda zprotivil programu ČSSD, ale ČSSD prostě utekla od svého původního sociálně demokratického programu. A Jarda prostě přišel s tím, říkal, hele, jako sorry, ale z toho původního programu nejvíc máte vy, tak jsem tady u vás, jo. Jasně, ano, já už jsem to taky tak říkal, no. Protože vy jste přebrali v podstatě, co se týče sociálního programu, ale daleko víc sociální, důchodovou reformu, o které člověk, jako myslím v programu, v tom podrobném programu SPD, o kterém prohlásil Radim Valenčík, což je člověk, který s týmem vědců dával dohromady návrh na reformu důchodového systému a potom to našel, to, co tam on v té knize psal, tak to našel přesně, jako kdybyste to opsali od nich, ale není to pravda. Vy jste to zkrátka k tomu dospěli taky. Takže ano, je to tak, že... To, že,
to, že věci padají ze zhora dolů, sice první popsal Newton, že jo, ale to neznamená, že prostě si toho ostatní nevšimli, takhle když to řeknu. Jo. Tak. Takže teď se dostaneme k tomu, co jste psali na Facebooku, a já jsem to napsal i do programu našeho rádia. V loni se konal první ročník setkání vlastenců v Příčovech. My jsme tam byli i přes nepřízem počasí a byli jsme z toho nadšení, protože tam nebyly žádné, řekl bych, projevy ani partajnické a nebylo to ani v duchu nějakého partajničení. Jediný poslanec na pódiu tam byl Jarda Foldyna, který tehdy, jak jsem se bavil s pořadateli, tak ho nebrali ani jako politika, spíš jako rebela ve své vlastní straně. A pak tam byli politici, třeba včetně vás, ale nebyli jste na pódiu, neměli jste referát, hovořili jste jenom na mikrofonu, který byl pro veřejnost. A mně se to hrozně líbilo. Těch politických meetingů, setkání, těch politických, řekl bych, akcí před volbami, těch zažíváme každoročně hodně. Ale tady to opravdu spojovalo lidi mimo politiku odleva doprava, od ateismu ke katolicismu, a byly tam různé názorové proudy pod jednou v podstatě střechou toho pódia. Mně se to hrozně líbilo. Letos jsem s hrůzou zjistil, že už to neplatí. Je to pořád, se to jmenuje setkání vlastenců, ale já naprosto nechápu, pane poslanče, co má Václav Klaus a Trikolora společného s vlastenectvím. Co má společného s vlastenectvím bývalý primátor Prahy Igor Němec? Co má s českým vlastenectvím spojeného Petr Robejšek? A mohl bych ještě mluvit o dalších. Takže já to nepovažuji dneska za setkání vlastenců, ale tak, jak už to houfně běhá po internetu, jako o akci, tak to totiž píší na tom internetu, na těch sociálních sítích a mně to chodí v mailech, jako akci Trikolóry. Pane poslanče, domníváte se, že vy všichni, kteří tam budete vystupovat, se stanete poté, ne na tom vystoupení, poté, jenom mediální stafáží akce Trikolóry? Pane Kapal, jestli dovolíte, abych začal trošku ze široka, protože vy máte svůj úhel pohledu, já to vidím z druhé strany a je docela dobré si ty pohledy tak nějak jako zkonfrontovat. Loňský sraz, to, že se pořádá, prostě unikl pozornosti takových těch hlavních hnojometů. Jo? Dokonce snad ani Eronet o tom. Akorát potom, když si mainstream uvědomil, že, a teď cituji, opozice se začíná sjednocovat, tak pak se samozřejmě spustilo všechno možné, protože i na mě, který jsem tam nevystupoval, vystoupil jsem jenom s nějakým krátkým příspěvkem jako z pléna, tak se snesla poměrně velká záplava špíny. Letos, pane Kapal, už se nám to nepodaří, že bychom jako je zastihli nepřipravený. Letos totiž probíhá obrovská kampaň proti tomuto srazu jako takovému. A už asi před měsícem redaktorka Frouzová z Hospodářských novin mě zkoušela kádrovat s tím, že mi volala a říkala, pane poslanče, myslíte si, že je správné, aby poslanec jezdil na sraz, kam chodí lidi, kteří věří na chemtrails? A proč tam vůbec jedete teda? No tak jsem jí řekl, že tam jedu, protože tam je sraz vlasteneckých intelektuálů a že to je diskuzní fórum, které považuji za důležité, což je pravda. A že sice chápu, že ona jako zaměstnankyně Hospodářských novin musí hájit ideologii svého zaměstnavatele, kterým je Bakala, ale mě zvolili lidi, kteří mají různé názory a já se proto s lidma s různými názory prostě bavím a budu si jezdit jako poslanec, kam budu chtít. No. Tím jsem to utnul a já jsem potom zjistil, že oni takhle, ti různí aktivisté, zkoušeli kádrovat vlastně všechny ty speakery, kteří už byli nanominováni, protože já tam budu vystupovat v prvním panelu, v tom zahraničně bezpečnostním
bloku s otázkou, jak je pro nás bezpečné členství v Evropské unii, když už jsme se bavili teda o té evropské politice. A zjistil jsem, že třeba ombudsman Křeček, který přislíbil účast, tak potom couvnul. Jo. Ale pane Kapale, to bylo jenom první kolo. Teď nastoupila druhá vlna, dezinformační. A musím se přiznat teda, že informace, které se ke mně dostaly a výrazy, které se ke mně dostaly, tak mě těžce smrdí, abych tak řekl, kuchyni, ve které se vaří i Eronet. Takže si myslím, že tu kampaň řídí a vede ten, který řídí a vede Eronet. A to je vlastně postavit ty lidi proti sobě. Proč? Příčovské setkání nebo Příčovské fórum je jediné fórum, které jde napříč opozičníma stranama. A teď mluvím o té skutečné opozici mainstreamových stran, ne o té kabaretní, která vyskakuje a vykřikuje nějaká hesla ve sněmovně. Celý ten jejich takzvaný liberální blok. A samozřejmě je nutné toto nějakým způsobem spochybnit, pošpinit, odvrátit ty lidi od účasti, aby to ztratilo svou váhu, protože tím, pane Kapale, celou vlasteneckou frontu, která se teď vytváří, hodí o nějaký 3 roky zpátky. My si tohle nemůžeme dovolit. My si nemůžeme dovolit přijít o jediný fórum, kde se můžeme sejít, kde můžeme diskutovat. A já se docela rád těším, jak si vydiskutuju s mladým Klausem otázku členství v Evropské unii, které oni chtějí a my ne. A bude to dobře, že tam budou opoziční hlasy, protože budeme mít aspoň možnost ty argumenty tam opravdu jako vytáhnout. A hlavně ti spíkři, kteří tam jsou, tak já většinu z nich osobně znám, to jsou čestní, poctiví lidi. A celá ta akce je velice, velice důležitá, nejenom pro nás, jako pro vlastence, nebo pro opozici, říkejme tomu, jak chceme, ale i pro ten mainstream. Uvědomte si, že tam teď probíhá panická hrůza z toho, co se tam řekne, co o tam teď bude publikováno, co o tam teď zejde, kdo a proč tam mluví, ale nejdůležitější faktor celých Příčov je to, že dojde k potvrzení sjednocení opozice v České republice proti mainstreamu. A to je ten crucial point, ten, jak se to řekne, těžiště vlastně celého toho problému. Proto ta dezinformační kampaň, proto oni se snaží vymyslet, cokoliv budou schopní. Já jsem přesvědčen, že tam potom nastrčí někoho a budou říkat, to je známý pedofil, podívejte se, on tam taky jezdí. Uvědomte si, že ten mainstream se nezastaví před ničím. Nic špinavého jim není špinavý dost na to, aby to nepoužil. Ale pro nás je tohleto jediný fórum, kde se skutečně můžeme zepřít, postavit a říct, my to chceme jinak. Protože když si necháme tohle fórum rozebrat, necháme se o ně připravit, necháme si to spochybnit, spíkři to odmítnou, protože prohlásí, že tam nebudou, tak samozřejmě o něj přijdeme o jednotný hlas opozice. A jsme, jak si to řekne slušně, pane Kapale, asi tak v problémech, bych řekl. No. Tak. Takže to je můj názor. Kromě toho, já jsem mluvil včera, když jsme byli na té akci u italské ambasády vlastně, kde jsme předávali podpůrný dopis pro předsedkyni sněmovny ohledně procesu se Salvínem, k tomu se ještě dostaneme, tak jsem mluvil s paní Lenkou Procházkovou, která právě byla touto kampaní také nahlodaná. A já jsem říkal, pro boha, jak můžete naletět? Jak na to můžete naletět? Teď to je průzračný prostě ten záměr, to je stejný, jako když Eronet o mně psal, že jsem židobolševický komunista a snažil se na mě vytáhnout prostě nějakou špínu od někud, i kdyby si ji měl vymyslet. To je úplně stejná kuchyně. Pochopte, kdo to dělá, kdo to řídí a proti komu jdeme. Jo. A v momentě, kdy se necháme spochybnit, tak samozřejmě jsme v pytli. A to, že tam budou lidi, kteří třeba nemusí s náma absolutně souhlasit, pane Kapale, tady s tím opatrně, Příčovy nejsou exkluzivní klub, to je veřejný shromáždění, to je veřejný setkání, tam může přijít každý. Víte dobře, že v loni tam byl Vandas, který se vyfotil s Benem Kurasem, který ho chudáka za to vyhodili z Liberální židovské unie, jo, za tu fotku. Není pravda, nevyhodili, on odešel sám. Já to vím od něj trochu jinak. No, tak nevím, já jsem s ním taky hovořil. Já jsem takže,
Takže to je veřejný, tam může přijít kdokoliv chce. A vy dobře víte, pane Kapale, že kromě nás, jaksi aktivních účastníků, tam přecházelo několik zasmušilých pánů, kteří si velmi pečlivě fotografovali všechny účastníky. A nebyli to místní fotografové, kteří by nám potom nabízeli své fotografie za 5 korun černobílou kopii. Jo? Takže to je veřejné setkání, tam může přijít opravdu každý a oni tam opravdu budou. Ale právě proto, že to je takhle veřejný, právě proto, že to má tu mediální pozornost, teď to bude, tak o to je to důležitější, aby se to uskutečnilo v plné síle. To znamená, aby tam opravdu byli ti lidi, kteří tam mají mluvit, aby tam přišli lidi si je poslechnout. Lenka Procházková tam bude dělat prezentaci svojí knihy Autogramiádu. Já tam budu dělat prezentaci svojí knihy Autogramiádu. Jak víte, vydal jsem knížku Z kůží na trh, což je takový soubor vlastně mých článků za poslední rok a půl a úvah a rozhovorů. A to jsou všechno věci, kterých se ten mainstream velice, velice bojí. A proto se snaží to zpochybnit, zmenšit, bagatelizovat, poslat to někam do, abych to řekl, těch bezvýznamných srazů a takový prostě, aby tam nikdo nepřišel z těch důležitých lidí, opravdu důležitých. Takže musíme být velmi opatrný, protože já jsem hluboce, hluboce přesvědčený, že se jedná o velice kvalitně provedenou dezinformační kampaň, že to nedělal žádný Břídil, to dělal skutečně profesionál, který to dostal mezi ty lidi, uměl to naformulovat tak, aby na to lidi naletěli a účelem je prostě zabránit vytvoření jednotné vlastenecké fronty, což je projekt, na kterém já pracuji rok a půl. Jo? A Příčovy jsou jednou z akcí, která tento trend, vlastně to, že vlastenecké strany nebo opoziční strany se začínají sjednocovat v tom smyslu, že začínají si uvědomovat, že když se spojí, že mají volební váhu a tu volební váhu mohou použít proto, aby skutečně otočili kormidlo České republiky, což bylo krásně vidět na posledních sněmovních volbách, kdy proti SPD stálo dalších 17-18 stran, jako já tomu říkám pidi strany, které měly každá vytržený jedno heslo z našeho programu a nějakou celebritu na billboardu a každá si utrhla 0,3%, 0,5%, 0,8%, jo. Ale dohromady dali skoro 7%. Pane a teď Kobza. Si uvědomte, kdybychom těch 7% tenkrát, kdybychom se, už to uvědomění vlastně té jednoty opozice proti mainstreamu bylo, a těch 7% jsme dostali tenkrát, tak SPD skončilo jako druhá nejsilnější strana. A mainstream si tady toho je plně vědom. A proto se snaží maximálně zabránit tomu, aby se tyto menší strany, které v podstatě mají stejného nepřítele a podobný cíl, aby se spojily. Tak, jo, proto je pane důležité Kobzo, prosím vás, nechal jsem vás hovořit 20 minut. Tak bez přerušení. To jsem ani netušil, omlouvám se. Tak zaprvé bych poprosil, je to rozhovor, není to přednáška ani monolog. Takhle u nás naše pořady vypadají, to vy víte. Za prvé, za druhé. Vy se tady řekl, že to je spojování opozice. Vy se domníváte, že Trikolóra je vlastenecká strana, která by se měla spojovat do vlastenecké opozice? To jste tady říkal. Já to považuji za naprostý nesmysl. Trikolóra není, nechte mě laskavě domluvit, já jsem vás neskákal do řeči, tak mě nechte v mém pořadu hovořit. Bez přerušování, prosím pěkně. Já nemám rád, já nerad skáču do řeči a nemám rád, když se skáče do řeči mě. Pak vám dám prostor. Za prvé, Trikolóra není vlastenecká strana. Trikolóra má veškerý program, když si ho prostudujete, naprosto odlišný od SPD. Takže, váš argument, že to je spojování opozice a že z ní mají strach, neplatí. Tady opozice není. Tady je jenom a pouze Trikolóra a SPD. To je jedna věc. Druhá věc. V prvním panelu vystupuje Jiří Kobza, Jaroslav Štefec, Marek Obrtel, Martin Koller. Pořádku. Je to zahraniční a bezpečnostní politika. Druhý panel, vzdělání, rodina, výchova. Panelisté Petr Bahník, Viktorie Hradská, Václav Klaus Mačí, P. Kalvach, nevím, jak se jmenuje křestním jménem. Můžete mi říci, který z těchto lidí, Bahník, Hradská, Klaus, Kalvach,
jsou vlastenci, kteří opravdu pro vlast něco dělají? Pak vám dám slovo. Třetí panel. Josef Skála, Petr Hájek, Petr Robejšek, Jill Hejlik nebo Jan Keller. Vy si myslíte, že Petr Robejšek je vlastenec? A poslední tam panel, tam bude Benjamin Kuras, Igor Němec, Jenek Chytra, Monika Pironi. Vy se domníváte, že Igor Němec je vlastenec? Já se domnívám, že setkání vlastenců se změnilo na setkání lepšo lidí, kteří si pozvali pár lidí, aby to nevypadalo jako tak pitomně. Já považuji toto setkání v Příčovech za výsměch všem vlastencům. A domnívám se, a tak to běží po internetu, i když jsou tisíckrát dementy, že to tak není, že to je akce Trikolory. A poslední věc, jestliže, když se dověděl Tomio Okamura, že tam bude Václav Klaus, předseda politické strany, tak chtěl vystoupit v Příčovech taky. Volal tam sekretariát a bylo řečeno, odpovězeno, že nepodlehne nátlaku stranického sekretariátu nějakého a Tomio Okamura tam nebude. Takže vy se domníváte, opravdu se domníváte, že toto setkání s těmito lidmi, když vůbec nechápu, co by mohl mít Václav Klaus vlasteneckého, o paní Viktorii Hradské sice vím, že napsala jeden článek o škodlivosti Istanbulské úmluvy, ale celá léta se živila prodejem zbraní, prodejem tanků T-72, když to naše armáda mi to vyprodávala. Takže otázka. Domníváte se, že Trikolora je opravdu vlastenecká strana a že to má smysl spojovat opozici, vlastence? Že pan Klaus je vlastenec? Že pan Igor Němec je vlastenec? Pan Robejšek, že je vlastenec? To jsou otázky. Slyšíme se? Jo, já vás slyším. Tak já říkám, to jsou moje otázky, prosím, teď máte slovo. No, ale já jsem netušil, jestli jste skončil. Ne, skončil. Jo, tak za prvé, SPD a Trikolora mají zásadní programové rozpory. Ty nejzásadnější jsou euro a členství v Evropské unii, kdy my nechceme euro, nechceme členství, Trikolora naopak chce toto obojí. V momentě, kdy, co se týče těch ostatních lidí, tak víte dobře, že paní Hradská se velmi aktivně zúčastnila přípravy a průběhu minulých Příčov. Znám z těch ostatních panelistů Petra Bahníka, znám Jiřího Hejlka, z těch ostatních Ben Kuras, Koller, jo, ty znám samozřejmě také. A jsem si jistý, že jsou to všechno lidi, kteří mají co říct k tomu, co se děje tady u nás. Co se týče Igora Němce, co se týče Václava Klause mladšího, tak já mám tu zásadu, že aby se potkali lidi v nějakém exkluzivním klubu, kteří mají všichni stejný názor, tak je zbytečný tam chodit. Je zajímavý a nutný chodit diskutovat s lidmi, kteří naopak mají opačný názor. A ty jejich názory postavit proti naše vlastní argumenty. To si myslím, že je důležité. S čím tam jde pan Igor Němec, já netuším, já to nepořádám. A vím, s čím tam jdu já do toho zahraničně bezpečnostního bloku. Znám ostatní tři panelisty, myslím si, že ten blok bude velmi kvalitní a že je dobré ty přednášky, které tam zazní, nebo i ty diskuze, potom ty, jestli budou nějaký workshopy, nevím, že je dobré je medializovat. Ale to, že to navlíkli, jakože to je celý akce Trikolory, což byla údajně, podle toho, když jsem se to snažil nějakým způsobem rozklíčovat, akce nějakého okresního sdružení Trikolory, která začala rozesílat pozvánky na to setkání pod svojí hlavičkou,
Tak když jsem mluvil s Petrem Žantovským, který patří k jednomu z organizátorů tady toho setkání, tak mě ubezpečil, že prostě to byl úlet, který nějakým způsobem už vyřešili. To znamená, já rozhodně nemám informace o tom, že by se mělo jednat o nějakou předvolební akci Trikolory. A pak, když se jedná o akci Trikolory, tak proč by tam u všech všudy zvali mě? Proč by tam zvali ty ostatní? Jo. Takže já pořád jsem přesvědčen a pořád to na mě působí úplně stejně, že se jedná prostě o dezinformační kampaň a o pokus celou tu akci diskreditovat a nějakým způsobem znemožnit nebo prostě zničit ten původní záměr. Protože uvědomte si, že ta Vlastenecká fronta vlastně jiný fórum nemá, než jsou ty Příčovy. A pak samozřejmě v politice vždycky se snaží někdo něco ukrást, ale my to prostě nesmíme dovolit tady v těch Příčovech. A proto já bych použil slova Jardy Foldiny, která považuji za velmi moudrá, který, když se ho včera u ambasády některý novinář ptal, jak to vidí, či to je akce, tak Jarda odvětil, ta akce bude toho, kdo promluví lépe. A já se po to podepíšu. Tak já vám přečtu oficiální zprávu ČTK od pořadatelky Alice Tomkové. Předmět, tedy název akce, Vlastenecké setkání 2020, zámek Příčovy 15.8.2020. Jestliže na Vlastenecké setkání pořadatel pozval a strany a lidi, který veřejnost ani já nepovažuji za vlastenecké, ale naopak za protinárodní, protože podívejte se na Václava Klause, on je zásadně proti přímé volbě prezidenta, Trikolora, zásadně proti minimální mzdě, to znamená proti našim pracujícím, a dál, nebudu to tady říkat celý jejich program, tak to není vlastenecké setkání, ale je to v podstatě velké pochybení těch pořadatelů. A znova opakuji, v loni jsem byl nadšen, protože to není setkání vlastenců. To je totéž, jako kdybyste pozval příznivce Sparty a zároveň tam přizval kapitána Slávie. Mohlo by se to říct, že to je něco spartianského, nebo slávistického, nebo vlasteneckého v tomto případě. Takže tady to já považuji za ohromnou chybu. Za prvé, ještě jednu věc tady mám. Za druhé se říkalo, a já jsem se osobně Petra Hampla ptal, proč nepozval některé vlastence, kteří to vlastenectví narozil od pana Igora Němce, Petra Robejška, nebo já nevím, Václava Klause, prokazují celá léta, tak mi řekl, že nebudou pozvaní ti panelisté, kteří hovořili v loni. A já se ptám, moderuje Petr Žantovský, v loni tam hovořil, na panelu. Za druhé, v dalším díle moderuje Michal Semín, nic proti Semínovi, vůbec nic, je častým hostem našeho rádia, ale bude tam mít přednášku Benjamin Kuras, v loni tam hovořil. Tak kde to jsme, když se něco řekne a pak se to nedodržuje? A poslední otázka na vás. Jeden z pořadatelů, chlap, kterého já si velmi vážím, Stanislav Novotný, když se dozvěděl, že bez jeho vědomí, jak mi bylo řečeno jím samým, byl pozván na setkání vlastenců Václav Klaus mladší, tak odmítl tu účast stejně jako pan docent Radek Novotný. Takže ten názor, který máme Svobodné rádio, že nebude letos dělat přímý přenos z Příčov, protože nechci dělat propagaci Trikoloře. A jsou tam i někteří lidé, které znám, já znám většinou lidí až na paní Hradskou a pana Kalbacha, taky znám osobně. A ještě Hejleka Kellera neznám, jestli tam má být Jan Keller, nevím. Tak já to považuji za, správně jste to řekli předtím,
za setkání intelektuálů, kteří nejsou v mainstreamu, a já osobně tomu říkám za setkání vlastenců, někteří z nich vlastenci tam jsou, včetně vás, a lepšo lidí. A za ty lepšo lidí tam vidím moc lidí, můžu říct několik men. Tak prosím. No, podezírat mě, že bych se účastnil akce Trikolory, mně přijde minimálně zvlášť. Zrovna tak ostatní kolegy, kteří jsou se mnou v tom zahraničně bezpečnostním bloku. Ale jak říkám, já to nepořádám, já to neorganizuji a toto fórum považuji za důležité z toho důvodu, že prostě to, co já tam chci říct, tak prostě zazní a půjde to nějakým způsobem tak, aby to bylo slyšet. A to považuji za důležité, protože ten můj příspěvek o bezpečnostních rizicích našeho členství v Evropské unii považuji za velmi, velmi důležitý a možná to bude nejdůležitější, který tam zazní. To máte naprosto pravdu. To si nechci fandit, já jsem o to prostě přesvědčený. Protože já jsem o tom přesvědčen taky. Ty rizika prostě jsou veliký. A já samozřejmě musím hledat fora, kde to můžu prezentovat, protože samozřejmě toto je názor, který, když pošlu na Facebook, tak mě v ten moment zavřou, jo, můj Facebook. Protože už ten tlak začíná, už prostě cenzura začíná se tlačit. Já jsem na to napsal dokonce nějaký článek teď nedávno, vyšlo to i na YouTube. Jsem založil YouTubeový kanál, až se mě nějaký piráti smáli, YouTuber Kobza, jo, protože už těch příspěvků tam je asi 20. na nejrůznější témata z naší současné nebo moderní historie. A jeden z nich právě se týká také cenzury. Takže my musíme hledat samozřejmě všechny možné kanály, jak necenzurované názory dostat ven, dostat mezi lidi, aby si uvědomili, co se děje. Protože spousta lidí vůbec nechápe, on taky proto byl vyvinut, já tomu říkám Eurospeak, jo, byl vyvinut speciální jazyk, aby ti lidé nechápali prostě, o čem vlastně se mluví. Aby nechápali prostě, jakým způsobem jsou zadlužovaní, jakým způsobem jsou ořezávány pravomoce národních států a takový. A to jsou informace, které já považuji za skutečně důležité a snažím se je přeložit do obyčejného jazyka a snažím se je poslat ven. Ten příčovský seminář nebo příčovský setkání je k tomu velmi, velmi příhodný téma. A jestli tam vystoupí Klaus a bude mít nějaký řekl bych příspěvek ve smyslu programu Trikolory, tak já se mu velice rád vzepřu potom z pléna. Jo, protože si myslím, že ten program, který mají, tak skutečně nemá se zachováním tohoto státu nic společného. To jako není rozpor mezi náma, prosím vás pěkně. Jo, to jako byste mě podezíral z věcí, který bych čekal spíš, že mě bude podezírat Aeronet. Já jsem neřekl. Ale myslím si, že prostě je to důležitý a já jsem prostě skálopeně přesvědčený, že se to nesmíme nechat. Tak zaprvé já jsem vůbec neřekl, že jste na akci pořádané Trikolorou, to se špatně rozuměl, já jsem řekl, že to tak bude bráno na sociálních sítích, už teď to tak je bráno, už teď to tady běhá, že to pořádá Trikolora a bude to zneužito proti vám. Takže to bude na každý pád. Pane Kapole, na každý pád. Já jsem neřekl, že by se zúčastnil té Trikolory, prostě znáte mě na tom dost dlouho. A já třeba, co se týče pana Klause. Pan Klaus mladší je velice inteligentní člověk, vystupuje v panelu Vzdělání rodina výchova. V tom je jediném, máte shodný program, jak Trikolora, tak SPD, protože jsem si to srovnával. Protože pan Klaus je velice inteligentní člověk a zároveň velice namyšlený a arrogantní, tak jsem přesvědčen o tom, že bude hovořit jen a pouze tam, kde je jistý vsi v kramflecích, o školství. A bude o tom hovořit tak, že tomu budou muset zatleskat i skalní příznivci SPD. A já už vidím ty sestříhaná videa, který natočí příznivci Václava Klause, a jak to bude běhat po internetu, jak tleskali příčovi Václavu Klausovi a jak je skvělý a jak je potřeba ho volit. Z toho já mám strach.
A navíc, já tady mám mail ofocenej z pana Klause, Václava Klause mladšího z Facebooku, kde vážení přátelé, srdečně vás, vážení přátelé Trikolory, srdečně vás zvu na setkání vlastenců na 15.8. do Příčov. Přijďte v největším počtu. Václav Klaus, mladší předseda Trikolory. Jestliže toto napíše na Facebook pan Václav Klaus, tak se, pane poslanče, divíte, že příznivci Trikolory to vezmou za své? Tady se nejedná o to, co se bude dít tam, a to je moje otázka. Tady se jedná o tom, co se bude dít na sociálních sítích, kde to sledují 100 000 lidí, tady jestli bude 1000 lidí, tak to bude hodně, a na Příčovech, a tam o to bude. A z toho důvodu já nechci být zapojen do této pseudo akce Trikolory, ze které ty Příčovy oni udělají. O to tady jde. Rozumíte? Tak to já se teda musím přiznat v tomhle směru, že já jsem také zval lidi, aby se tam přijeli podívat, aby přijeli prostě to podpořit. Jo. Což byli zase lidi, kteří jsou naši příznivci, naši členové strany, moji kamarádi, kteří mají podobný názor na to, co se děje tady u nás jako já. A myslím si, že to je docela přirozené. Já jsem mluvil o příčovském srazu několikrát i na klubu poslaneckém. Řešil jsem to i se sekretářkou, jestli by Tomio měl možnost se tam objevit nebo ne. Fakt je ten, že Tomio má pevně naplánovaný program v jiném kraji. A ty Příčovy jsou přece jenom jako poněkud z ruky. Tak byla otázka, jestli vůbec je to technicky proveditelné, aby se tam aspoň na chvilku ukázal. Zatím nevím, jaký byl výsledek tady toho, protože jak jsem vám říkal, já jsem byl teď týden na dovolené, kde jsem neměl ani televizi a jsem za to rád, popravdě řečeno, protože při tom, co se děje, tak už jako takhle je to dost depresivní. A skutečně to, že tam prostě zveme lidi, o kterých si myslíme, že jsou na naší vlně, na naší straně, tak já si myslím, že to je docela přirozené. Jako to, že se může objevit nebo že se objevuje snaha to nějakým způsobem zneužít, otočit proti nám a tak dále, pane Kapale, já s panem Václavem Klausem mladším na společnou dovolenou s rodinama nepojedu. Já vím. Jo, takže my rozhodně jako se nepovažujeme za nějaké partnery, naopak my si myslíme, že Trikolora se vydává za část SPD, přičemž ale má úplně jiný program, než má SPD, což se snaží nějakým způsobem kamuflovat. A snaží se parazitovat. Ale přesto všechno kvůli Klausovi mladšímu, ať už jsou jeho pohnutky jakékoliv, tak já tam půjdu bojovat. Já se půjdu poprat. Jo? V úvozovkách samozřejmě retoricky. Jo? Protože si myslím, že ta naše kauza, ten náš důvod, proč jsme vlastně šli do politiky, ten pocit zodpovědnosti vůči našim dětem, vůči osudu této země, že je daleko silnější než prostě všechna ta špína, kterou na nás zkoušejí nahrnout už teď a která samozřejmě exponenciální množství se na nás navalí po těch Příčovech. Protože já jsem hluboce přesvědčený, že teď ty hnojomety skutečně budou připravený. Ještě jeden tady dotaz, mám tady právě před sebou ten pozvánku do Trikolor, teda pozvánku do Příčov od Trikolory, vlastenecké setkání 2020 pod záštitou pana prezidenta a tak dále. A jsou to příznivci Trikolora Praha, to pořádá, tady veřejná pořádá příznivci Trikolora Praha, vlastenci Příšťovek 2, a tam jako ilustrační foto na reklamním banneru nebo v reklamním facebookovém pozvání je fotografie vás a dalších.
vy se usmíváte do foťáku. Takže ti lidé, kteří to neznají, ty pozadí, tak si řeknou, ha, Jiří Kobza podporuje Trikoloru, protože tam je vyfocen na pozvánce Trikolory, pořádá příznivci Trikolora Praha. Já vím, že to není pravda. Já vím, že to je manipulace. Ale umíte si představit, kolik lidí tomu bude věřit? A jak to potom bude vypadat? Pane Kapale, ale já nevím, jak se tomuhle bránit. Protože se mnou se fotí stovky lidí, který jsem v životě neviděl. Jo? A zrovna tak připomínáte mi článek, který jsem četl v nějakém deníku N nebo v nějakém takovémhle v úvozovkách vlasteneckém plátu, jak psali, že do Příčov přijel s fotlučeným žigulíku Tomáš Vandas a vedle něj parkuje své BMW poslanec SPD Kobza, což mi dostalo, protože já zaprvé nemám BMW, to víte, a za druhý ani nevím, že by vedle mě parkoval Vandas. Jo. Takže jako, rozumíte, ale oni prostě si vymyslejí cokoliv a těch mých fotek s různýma lidma prostě jsou tisíce, počínají těma zasmušilýma pánama, který si nás tam fotili vlastně na těch prvních Příčovech, přes fotky z různých akcí společenských, zpět a já nevím, prostě protože víte dobře, že já jsem dost aktivní a tomu prostě se nedá zabránit. Tady prostě, jako to je takový můj apel na zdravý rozum lidí, kteří se na to dívají. Protože když proboha Kobza zakládal SPD, tak jak by ho mohli brát do Trikolory. Pane Kapale, já mám členský průkaz číslo 11. Já o tom vím. Já to všechno jo, takže, vím, tohle to já jenom říkám, já to co jenom se... Já chci prostě takhle říct, jako aby ti lidi taky přemýšleli nad tím, co někde najdou, protože teď skutečně ta manipulace, dezinformace dosahuje absolutního vrcholu. Já opravdu čekám, co se všechno dozvím o sobě. Že? To jsem ještě neotevřel Erone, co jsem se vrátil z té dovolený. Protože víte, že jsem přijel 5 minut předtím, než jsme se dostali na spojení. Jasně. Takže jsem zvědavý, co tam najdu zase. No, on dneska prostě vysílá, takže se možná poslechnete a napíšete to. Jinak přesně to, co jste teďka popisoval, pane poslanče, tak to jsou důvody, proč Svobodné rádio do Příčov nejede. Na nás jsou útoky, neskutečné útoky dnes a denně, nejenom na vysílání, kde nám to rušejí. Oni už teďka to nerušejí u nás tady, protože my to máme, to vysílání tady zabezpečené, tak to rušejí po trasách, aby to ti posluchači nemohli poslouchat. Kvůli našim pořadům nás zablokovali na YouTube, lidi nám píšou. Takže já tohle to všechno vím. A právě proto, aby mě nikdo a Svobodné rádio nemohl spojovat s Trikolorou, protože já tvrdím, že Trikolora je podnikatelský projekt, jako byla ODS po 90. letech. A účelem teď té mohutné akce Trikolory je 100 miliard korun, které by Česká republika měla v průběhu let dostat od Evropské unie z toho zadlužení velkého a o ty těm lidem v Trikoloře jde. A já jenom říkám, teď ne vám, ale jako vůbec všeobecně posluchačům, vzpomeňme si na Václava Klause staršího. Myslíte si, že Václav Klaus mladší bude mít jiné názory na neviditelnou ruku trhu? Za Václava Klause staršího jsme přišli o 2 až 3 biliony rozkradených republiky. No, myslím, že to bylo víc. Možná víc. A teď se snaží dostat Trikolora k lizu, aby mohli krást další peníze, které tady dostaneme a budeme to všlatit všichni. Pane Kobzo, ještě dotaz, prosím vás. Necháme už Příčovy a to, ale abychom se dostali k tomu té druhé akci. Vy jste předávali, Tomio Okamura tam byl tam Jarda Foldina, byl jste tam vy a vyjednávala to na italské ambasádě Monika Piloni. Vy jste tam předávali tu, ona to není petice, ale otevřený dopis do italskému senátu, myslím, kde jste odsuzovali o nebezpečí odsouzení Matea Salviniho za vlastenectví, za ochranu vlastní země před migranty na 15 let. Tak jestli byste o této akci nemohl popovídat. Z vašeho hlediska, ona tady před vámi mluvila Monika Piloni z pořadu Soni Zikmundové,
Tak vaše hledisko na tuto akci, prosím. Tu akci vymyslel Jarda Foldyna, který se svým přímočarým stylem vlastně zase udeřil přesně hřebíček na hlavičku, protože tady se jedná nejenom o Salviniho a o jeho osud jako takový. Pane Kapale, tady se jedná, že v evropském měřítku nastávají 50. let, protože pakliže Salviniho, který jako ministr vnitra se snažil prosadit azylový a migrační zákon Itálie a za to má být odsouzen, že zabraňoval prostě nelegálním migrantům vstup do své země, tak čím se liší jeho proces, který nastupuje, od procesů, které tady probíhaly v 50. letech? Víte dobře, že měsíc veškerá média vlastně pořád připomínala proces s Miladou Horákovou, což mě přišlo trošku nefér vůči procesům s těmi ostatními, Široký, Slánský, London a podobně, ale přesto všechno nepadlo jediné slovo o tom, že v podstatě se Salvínim se jedná o politický monster proces, který má za účel to samé, co měly ty procesy v 50. letech. To znamená odradit, odstrašit jakékoliv případné následovníky od podpory ligy, od podpory toho politického proudu, který reprezentuje. Protože uvědomte si, že i u nás vlastně už se k tomu schyluje. Protože jestli Karla Maříková měla dostat až 3 roky za to, že přirovnala migranty, nelegální migranty k cizorodým druhům, které v Evropě nemají co dělat, když ekologové chtějí vymítit cizorodé druhy, které byly importovány do Evropy. Mimochodem, to by mě zajímalo, co chtějí dělat třeba bez brambor, tak protože ty byly dovezeny za Kolumba, že jo? Ano, ano. Tak samozřejmě v ten moment vidíme, když to srovnáme třeba s tím, že ten Somálec, který znásilnil tu 16-letou dívenku, tak dostal 2 roky, tak vidíte ten obrovský rozpor vlastně v tom právu a v tom právu na právo, když to řeknu takhle, jo? Proto my taky 7. září děláme vlastně s Alenou Vytázkovou seminář, který se jmenuje Jestli žijeme v právním státě, jo? Který bude velmi skvěle obsazený a myslím si, že ten vyvolá opravdu jako hodně zase bouřlivých emocí a hnojomety zase prostě zafungujou. Ale to, co se děje se Salvinim, to je prostě to první varovné světlo. Oni chtějí vědět, jak budeme reagovat. Oni chtějí vědět, co si necháme líbit. Oni chtějí vědět, jestli řekneme, hele, na Salvinim nám nezáleží, Salvini je daleko, pán Bůh je vysoko, migranti tady ještě nejsou, tak o co se budeme prát. Jenomže těch migrantů je v Itálii skoro 1 000 000. A každý den přijíždějí stovky a stovky dalších. Jo, které ta levicová ultraliberální vláda, kterou Italové pořád ještě mají, já vůbec nechápu, že ještě nevyhnali, která je dováží. Aspoň zaplať pánbu a díky bohu teda za Řeky, kteří vyhnali socialisty a začali se bránit migrant. Poslali tam armádu a prostě snaží se je tlačit ven. A bohužel ta Itálie je pořád otevřený krvácející vřet vlastně Evropy, kudyma se ta migrační vlna do té Evropy dostává. Nemluvě o západním Balkánu. Takže my proto tu akci Salviniho, a neříkejte mi zase, že mluvím dlouho. Ne, ne. Sledujem velmi pečlivě, protože ta je, rozumíte, Salvini bojuje za nás, jo? Salvini bojuje za Prahu, protože ne v Mali, ne v Afganistánu se bojuje za Prahu, jak říkal pan prezident, jo? Jakkoliv s tím mnoha věcech souhlasím, tak teď tohle považuji za velmi ujetý. Ale za Prahu se bojuje na řeckých hranicích, bojuje se za ní v Itálii. A Salvini bojuje se za ní v Maďarsku samozřejmě, že musím zapomenout na Viktora Orbána. Takže my prostě musíme velmi pečlivě sledovat, co se tam děje, reagovat, vyvolávat mezinárodní tlaky, vyvolávat prostě mediální tlaky na to, aby si uvědomili, že prostě my toho Salviniho nedáme. Protože Salvini je Ital, bojuje samozřejmě za Italii, jako ministr byl placený za to, aby chránil Italii. Ale my víme, že tím, že chrání Itálii a Itálii, tak chrání i nás. Protože to je náš předsunutý perimetr, vlastně, když to řeknu. Takže to byl důvod,
proč jsme se tam sešli, proč já jsem přijel z dovolený. Omlouvám se všem, kteří tam byli a viděli mě, že jsem přijel v džínách a v tričku, protože na ty dovolený já jsem opravdu neměl oblek a bílou košili, ale byla to dobrá akce, byla medializovaná přes Parlamentní listy, přes Sputnik, přes Raptor TV a myslím si, že je dobře, že to zaznělo, protože je na čase se ozvat. Prostě je na čase, aby mlčící většina přestala mlčet. Jo, takhle bych to asi definoval. Jaké, byl jste se podívat také uvnitř té italské ambasády? Ne, jaké ne, bylo, tam, nebyl? Tam jsem nebyl, protože tam nás bylo venku asi tak 30 a dovnitř šel jenom Tomio, Jarda Foldina, Monika Piloni a nevím, jestli tam ještě někdo šel, myslím, že už ne, že přišli také jenom ve 3, ve 4. Jo? Já jsem se chtěl zeptat jenom, jak na vás působilo to jednání těch Italů, jestli vyšli ven, nebo jak to, a za prvé a za druhé, jestli tam nebyl někdo, kdo by to se snažil z těch sluníčkářů narušit, protože oni to rádi dělají, tohleto. No, když tam Tomio vstupoval, tak já jsem mu říkal, nevím, jestli to ten Ital rozuměl nebo ne, co tam uváděl, tak jsem říkal, Tomio, my tady na tebe počkáme, ať nedopadneš jak na turecké ambasádě, bys tam nedopadl jako cháčkaží. Nevím, jak dopadl. No toho přece rozřezali a rozpustili. Jo, ten ano. Jasný, já jo. Jsem si neuvěděl. Takže jsme tam pořád ještě stáli a čekali jsme na ně. Myslím, že Monika Piloni o tom mluvila už o tom přijetí, jakým způsobem bylo. Samozřejmě byli překvapení, že tam přišel nejenom předseda nejsilnější, řekl bych, vlastenecké strany, jako partnerské strany ligy navíc ještě, ale že tam přišla taky zástupkyně ligy, jo, Monika, která je zmocněnkyní vlastně ligy pro Českou a pro Slovenskou republiku. Ano. A já jsem byl rád, protože vlastně zatímco oni vyjednávali venku, tak já jsem měl možnost do těch 3 médií, o kterých jsme mluvili, dokonce tam byla i jedna paní z Respekt, no, ale ta se držela jako dál, aby náhodou ji někdo s námi nevyfotil. Tak jsem měl možnost vlastně vysvětlit, proč jsme tam. Že prostě Salvini bojuje za svoji zemi, my to chápeme tak, že bojuje i za nás. Ale daleko větší pozornost a hrůzu máme z toho, že prostě přichází vlna politických procesů, které my jsme zažili. My varujeme, aby to nenastalo. My varujeme před tím, že prostě to si nemůžeme dovolit, protože tato vlna by šla napříč Evropou. A já jsem k tomu řekl ještě jednu věc, že bych rád varoval všechny, kteří se snaží tuto vlnu spustit, protože to je pandořina skřínka, kterou už potom nezavřou. A je hodně pravděpodobný, že ta vlna potom nakonec smete i ty, kteří ji začínali. Jak říkal Danton, revoluce požírá své lidi, své děti. Takže to byl důvod, proč jsme se tam sešli, to byl důvod vlastně celé této akce. Já bych touto cestou Jardovi Foldinovi rád pogratuloval ke skvělému nápadu a poděkoval za to, že tu akci dali dohromady s Tomiem, protože si myslím, že to je potřebné a stejně jako jsme poslali podpůrný dopis Tomiho Robinsona na britskou ambasádu, že jsme se ptali, jestli žije, jaký je jeho zdravotní stav, protože víte dobře, že byl zatčen a zavřen mezi muslimy, tak si myslím, že prostě je to správný postup a je to postup, který musíme dělat, protože musí vědět tyhle státy, ty liberálně sluníčkový skupiny, které tam ovládají justici, ovládají právo, že nejsou stranou pozornosti svět. No? Že prostě pořád se díky sítím, díky sdílení informací, prostě my o tom víme, ví se o tom ve světě a taky Salvini potom poděkoval Tomiovi, že se ho zastal a já si myslím, že prostě tak to má být, protože jako jsme mluvili o těch příčovech, o sjednocování opozice, tak v evropském měřítku ta opozice, která je reprezentovaná stranami Liga Severu, AFD, FPE, Assemblée Nationale ve Francii a další, tak my máme společného nepřítele, máme úplně rozdílné podmínky pro vnitřní politiku a máme někdy dost zásadní pohled na některé věci
které se týkají i zahraniční politiky. Například v případě Itálie, například Italové se snaží dosáhnout toho, aby se zbavili těch migrantů, protože nemůžou poslat zpátky do Libie, protože samozřejmě Štrasburský soud pro lidská práva proti tomu protestoval, tak se je snaží dostat dál do Evropy, což je v přímém rozporu s tím, co chceme. Tak, ale my podporujeme Italy v tom, aby zavřeli hranice, aby prostě ty další už tam nepouštěli. Pane poslanče, budeme si o tom povídat, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete na pana poslance Kobzu psát otázky na SMSky nebo volat ve 4.9 přímo do vysílání na telefonní číslo 731 720 756. Takže já vám zatím děkuji a za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou opět. Máme po přestávce. Já volám pana poslance Jiřího Kobzu, slyšíme se? Pane poslanče, jste tam, slyšíme se? Tak ještě tam není. Halo, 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 halo. Tak tam slyšíme nějaké štěňata, nějaké pejsky, ale pana poslance Kobzu neslyšíme, jak si. Takže musíme počkat, až se nám ozve. Tak, už se tam něco ozývá. Halo, halo, slyšíme se? Pan poslanec Kobza se nám neozývá zatím. A už máme... Halo. Tak, halo, halo. Už jo. Jsme zde? Tak jo, zaplať pánbu. Já jsem tam slyšel pejsky. Jo, to tady někdo šel po ulici a štěká celé údolí. Takže... Jasný, jasný. Takže máme po přestávce, máme tady hodně dotazů, takže já se domnívám, že jinak znova upozorňuji, můžete i volat, vážení posluchači, telefon je zapnutý. Tak a já teď vemu první dotaz, nebo připomínku spíše. Dobrý večer, vážení pánové. Pane Kapale, mám vás velmi ráda a denně vás poslouchám, ale tentokrát souhlasím s Jirkou Kobzou právě proto, aby Trikolora Příčovi neukradla. Je nutno se účastnit a vyjádřit se. Prostě uvést jejich obvinovací pokus na pravou míru. Je mi opravdu líto, že tam Svobodné rádio nebude. Přeji vám oběma hodně zdraví a sil. Zuzana z Pardubického kraje. Paní Zuzano, dala jste zapravdu panu Kobzovi, je to vaše právo. Já ale zásadně odmítám, aby Svobodné rádio bylo spojováno s Trikolorou. Z tohoto důvodu tam nebudeme. Takže jestli se chcete k tomu vyjádřit, pane poslanče? Tak já už jsem k tomu řekl v těch 20 minutách, které jste mě vytkl, asi všechno, co jsem k tomu mohl říct. Já bych už se jenom opakoval tady k tomu. Já jenom bych potvrdil, že mě je taky líto, že tam nebudete, protože si myslím, že právě ty diskuze, které tam zazní, že by si zasloužily maximálně širokou medializaci. Ale samozřejmě to vaše rozhodnutí. Naše rozhodnutí je rozhodnutí celého týmu Svobodného rádia a je nezvratné. Tak tady je otázka další. Zdravím, někde jsem zachytil informaci, že v neděli má být demonstrace před italskou ambasádou ve 14.00. Ptá se Lubomír Aymut. Pane poslanče, víte o tom něco? Nevím. Nevím. My jsme svoji akci splnili prostě a nevím o tom, že by se tam mělo něco dalšího dělat. Ani nevím, jaký účel by tato demonstrace měla mít, proti čemu by měla být. Netuším. Já to tuším. Tuto demonstraci svolává Jiří Černohorský a já se domnívám, že jenom proto, aby byl zase vidět. Tak teď je mu telefonát. Já bych jenom připomněl, že jsem byl nadovolený bez televize, bez informací. Jasný. A teď jsem tady do té diskuze skočil prostě jak do čisté vody z 10-metrovýho prkna, jo, takže asi takhle. Jasný. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu, zdravím vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta pana Kobzu. Já jenom volám z toho důvodu, že se chci právě zase připojit na stranu Svobodného rádia, protože jsem členem od roku 2016 SPD a prožil jsem si tím pádem svý. A chci jenom říct právě, že ti lidé,
kteří tam přijedou, tak těch bude třeba 800 tisícovka. Ale Svobodné rádio poslouchá 10 000 lidí. A ten názor má mnohem větší, než třeba ten osobní kontakt v Příčovech. Jo, to ovlivní pár lidí. Ale ty lidi, jak říkal pan Kapal, oni dávají na ty články, co vidějí. Oni vidějí dvě věty a nerozkliknou si to. Jim stačí prostě jenom si přečíst. Ten udělal to, tam ten tohle a jedou dál. Jo, neřešej to. A ten, kdo by chtěl ty lidi, co tam budou vystupovat, vidět, tak dneska není vůbec žádný problém si to jejich jméno vyťukat kdekoliv. A můžete se podívat na jejich příspěvky, na jejich videa, všechno, kdo o to má zájem. Ale tady jde o tu většinu, která nejeví zájem o to jít k volbám a o to dát někomu hlas. A jsou tím pádem velice ovlivnění veškerýma neziskovkama nebo nějakýma vlivama těsně před volbama. A o tom to je všecko, no, tak to je jenom můj názor a děkuju moc, já spíš stojím, nebo ne spíš, určitě stojím za názorem Svobodného rádia nejezdit a nepodporovat největšího privatizátora, největšího syna největšího privatizátora České republiky. Děkuju moc a nashledanou. Díky. Tak pane Kobzo, kdybyste to okomentoval? Tak já už jsem v podstatě řekl, co jsem chtěl říct tady k tomu. Severomoravský kraj samozřejmě si prošel svojí katarzí a to, co se děje v SPD, není žádnou, řekl, výjimkou nebo žádnou specializací SPD. To je prostě vývoj, který se dá předpokládat ve všech tradičních stranách, ve všech nových stranách, které vznikají, že všude probíhají určité třenice. A to je k tomu, co říkal ten pán, že si teda prožil v rámci SPD svý. A co se týče Příčov, tak já bych jenom zopakoval, co říkal ten Jarda Foldina. Ta show bude patřit tomu, kdo promluví nejlíp. Takže já se budu snažit maximálně kvalitně a maximálně důkladně se připravit. Dobře, tak další tady SMS-ka. Dobrý večer všem, Milan Stědlicka. Pánové, poprask jako hrom. Opět Babiš a Hamáček pracují proti národu. Vyčlenili 100 milionů pro modernizaci záchytného centra uprchlíků a tištění letáku pro Afričany s nápisem Příští zastávka včer. Píše, je to opravdu vážné, píše Milan Stědlicka. Já o tom, pane Milane, nevím. Tam se pana poslance Kobzy, jestli o tom něco ví. O tomhle konkrétním případu nevím, ale samozřejmě vím o systému takzvané zahraniční rozvojové asistence nebo rozvojové pomoci v rámci Ministerstva zahraničních věcí, což je účet, který my každý rok, když se jedná o státním rozpočtu, napadáme a bohužel zatím oba dva případy, to znamená jak na rok 18, tak na rok 19 a taky vlastně tento poslední rozpočet, ten půl bilionový, tak nám náš pozměňovací návrh vládnoucí koalice ANO, ČSSD a komunistů smetla ze stolu. O co se jedná? Na tuto rozvojovou pomoc, prosím vás pěkně, jde zhruba miliarda a něco, nějaké drobné peněz z rozpočtu Ministerstva zahraničních věcí. Plus jsou tam nějaké další platby, které jdou formou darů, formou podpory nějakých organizací mezinárodních a takových. Jenomže to, co na tom jako skutečně štve mě, je několik věcí. Za prvé, protože náš rozpočet končí v deficitu, tak my si na tuto zahraniční pomoc musíme půjčovat. To znamená, my si půjčujeme na to, aby naše neziskovky, jejichž pomoc právě spočívá převážně v tom, že tisknou nějaké brožůrky a nic neříkající letáky. A většinu těch peněz, které na tyto projekty jde, tak prožerou vlastně oni sami o svoji režii. Tak podporují projekty bosenských mlékařů, gruzinských včelařů, zambijských farmářů. A tyto projekty jsou prováděny prostřednictvím prováděcí organizace, což jsou většinou v drtivém případě neziskovky právě. Jo? A takže já tady v tom vidím
jenom trik, jak vlastně financovat neziskovky spřátelené s ČSSD, aby zase naopak oni podporovali ČSSD ve volbách, protože si myslím, že půjčovat si na to, abychom podporovali nějakou zemi, která si v životě od nás nic nekoupí, že to je buď to naivní, anebo mimo zákon. No. Takže to asi bych k tomu chtěl říct. My se s tím pereme, ale je nás 20. Teď 19 teda, že? Zase ve sněmovně. Takže to, jestli uspějeme nebo neuspějeme, jestli to dokážeme prostě zvrátit nebo ne, tak to mají v ruce voliči. Jestli nás pošlou do sněmovny s nějakým silným mandátem příští volební období, anebo jestli nás nechají zase v opozici a pak můžeme předpokládat, že ten zbytek té republiky, co tady ještě zůstal, roztrhají. Protože o co teď jde, pane Kapale? Když už tady není co privatizovat, není co ukrást, je tady jedna věc. My můžeme přijít o budoucnost našich dětí. Tím, že nás teď zadlužej. Protože, jak říkal premiér Babiš, když se vrátil před 14 dny z Rady Evropy, tak říkal, já jsem vás nezadlužil. Ano, on nezadlužil nás. On zadlužil naše děti, zadlužil naše vnuky. Protože ty dluhy, které on nasekal, se začnou splácet až po nějakých x letech. Ano, ano. Protože po těch dluhopisech, já jsem se ho ptal dvakrát přímo, osobně, po těch dluhopisech se totiž dosud neví, jaký budou technické podmínky okolo ní. To znamená, na jak dlouho to bude splácený, kdo si je bude moct koupit. Teď si to uvědomte, každý, kdo si koupí ten dluhopis, tak se de facto stává akcionářem Evropské unie. Jo? Ani jestli to je ten Sorosův plán, to znamená, bude se 30 let splácet úrok, ano. Ale ta jistina bude zůstávat pořád ještě dlužná. Ano, já se obávám, že ano. A nebo prostě jak to bude? To nikdo neví. A teď si uvědomte, že ta Rada Evropy vlastně odsouhlasila to zadlužení na základě těchto dluhopisů, o kterých ještě nevědí, jak to bude. Jako, no já bych z toho vylezl na strom. Navíc tady je největší svinstvo bylo, že vám, pane poslanče, zamítli poslanecká sněmovna návrhy na ušetření 100 miliard korun. A nejvíc mě u toho nazdvedlo to, že se jednalo o neziskovky s politickým zaměřením, které jdou proti zájmům České republiky. Já vám děkuji za tuto otázku. Jsem velice rád, že tady můžu veřejně říct maximálnímu počtu posluchačů, o co šlo. Šlo o to, že v momentě, kdy vládnoucí koalice připravovala tento rozpočet, ten s tím půlbilionovým deficitem, tak KSČM se začala škubat, že to nepodpoří, protože tam bylo 130 miliard, o kterým nikdo nevěděl, kam vlastně mají. Mm-hmm. Ale v ten moment vystartovali Piráti, že oni to podpořejí. Když to nepodpořejí komunisti, že oni to podpořejí. A teď si uvědomte, a najednou potom teda z toho půl bilionu, z těch 500 miliard, tak vláda slevila komunistům tuším miliardu a půl. Všechny ostatní pozměňovací návrhy, včetně toho mého, teda byly zamítnuté. Jo? A to ostatní prostě prošlo jak nůž máslem. Jo? Takže uvědomte si, jak Piráti prostě káží vodu, pijou víno, protože pořád sice vykřikujou, že s trestně stíhaným premiérem a prostě s tímhle s tím premiérem vůbec nikdy jako tohle. Ale v momentě, kdy zavětřili malinkou příležitost, jak se dostat někam vejš, tak v ten moment prostě nakráčeli ano. Naprosto natvrdo a otevřeně na toho premiéra. Jo. Je to tak, ano. Tak abyste věděli, jak to chodí prostě. Tak máme tam... Koho volí lidi, kteří volí Pirát? Volí v podstatě eurohujerský vítače migrantů, kteří mají na příkaz, aby tady v podstatě zničili naši kulturu, tak jako se ničí evropská kultura. Ale ono je to daleko horší, pane Kapale. Oni volí evropské internacionální socialisty. Hmm. Volí v podstatě maoisty, protože oni chtějí ten absolutní socialismus, odbourat hranice, odbourat tradiční hodnoty, odbourat tradiční rodiny. Jo? No, to je srovnatelný. Já teď budu mít článek na tohleto téma v parlamentních listech, právě srovnávání kulturní revoluce a v Číně a toho, co se děje teď tady. Protože to má tolik styčných bodů,
že prostě to je obrovský varování. Piráti samozřejmě jsou tou vlajkovou lodí tady toho maoismu, který se tady snaží uplat. A musíme si uvědomit ještě jednu věc. Oni jsou proto, aby Česká republika jako subjekt zanikl a byl rozpuštěn do jakéhosi patvaru Evropské spojené státy. A to prosazují. Ano, tak piráti. Oni jsou internacionalisti, oni se s tím ani netají. Takže ti lidé, kteří volí piráty, to je moje otázka na vás, tak de facto ano, volí konec republiky? Ano, ano. Tak. De facto je to tak. Možná to nevědí, protože samozřejmě nezapomínejme, už jsem na to upozorňoval v minulých příčovech, že probíhá obrovská indoktrinace vlastně školních dětí, kteří jsou prvovoliči teď v těch dalších volbách a kteří předpokládají, že piráti chtějí volnou lásku a zadarmo marihuánu a prostě, aby se všichni měli dobře, ale to, co to obnáší, že to je celý nadluh a že to bude nutný taky, aby to někdo zaplatil nakonec, no, tak to už jim nikdo neřekne. Tak mám tady další dotaz na vás přímo. Zdraví vás Vlastík ze Severní Moravy. Pane Kobzo, měl byste položit mladému Klausovi příčovek tři otázky. Za prvé, jste pro odchod z EU, za druhé, jste pro přímou volbu prezidenta a za třetí, jste pro zrušení minimální mzdy, ano či ne? Píše Vlastík. Tak oni už na to odpověděli ve svém programu, že ano. Všechny odpovědi jsou ne. Ano, přesně tak, všechny odpovědi jsou ne. Oni už na to odpověděli, na to se ho nemusím ptát, ale je dobrý, že to tady zaznělo, aby si to lidi znova uvědomili a znova si to připomněli. No, to jsou rozpory mezi Trikolorou a SPD. Jsou tam, říkám, tam jsem našel, pane poslanče, v těch programech a studoval jsem to docela poctivě a pečlivě, tak tam mají jeden stěžejní bod a to je, že jak Trikolora, tak SPD je ostře proti inkluzi a proti devastování školství. Jinak tam není žádný průnikový bod. Tak já si myslím, že vůbec jako program Trikolory, kromě toho školství, ve kterém se Klaus junior jakožto ředitel školy asi orientuje, tak ty ostatní kapitoly, které tam jsou, tak v podstatě jsou takový o ničem. Celý program prostě Trikolory. Právě to školství, to má nějak propracovaný, ale to ostatní jako s těmi se nemůžeme srovnat. No samozřejmě. Ani přímá volba, ani euro, ani vystoupení z Evropské unie a takový to prostě, to jsou zásadní programové rozpory, jak pro Boha někdo může říkat, že prostě Trikolora bude lovit naše voliče. Jako to je totéž, jako kdyby, já nevím, piráti lovili voliče KDU, nebo, jo, prostě to je tak jiná galaxie, prostě tak jiný program, že jako na to by mohl naletět opravdu jenom nějaký opravdu naivní člověk. No. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, Jiří Stůj, Žilina. Zdravím vás, pane Kapale, a zdravím váženého hosta. Dobrý den, pane Stůj. Dobrý den. Chtěl bych poděkovat za takový krásný pořád zase. A jenom k příčovům. Ohledně příčov, můj osobní názor je takový, že jsem rád, že tam se střetnou pohledy jak SPD, tak ostatních stran. A pokud je to deklarovaný jako vlastenecký střetnutí, jako panel pro vlastence, tak vidím Klause mladšího jako někoho, kdo se pasoval do role vlastence. Bude to tam muset nějak obhájit mezi ostatními, stejně jako Robejšek a ostatní, který většina lidí vnímá jako vlastence, protože ne všichni poslouchají Svobodné rádio, většina je zmasírovaná mainstreamem a ten protipol, aby se vyjádřili, je podle mě důležitý a držím moc palce panu Kobzovi, aby argumentačně tam je odhalil, nebo tak nějak, jako, aby se ukázali v tom pravém světle, aby i ty lidi, kteří je doteďka považují za vlastence, prohlídli. Dobře, děkujeme. A jinak krásný pořad, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a budu poslouchat. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak prosím. Já děkuju za tento příspěvek, jak už jsem řekl, já se opravdu budu snažit maximálně se připravit argumentačně i fakticky nejenom na ten svůj panel,
ale i případně na tu diskuzi z pléna, protože si myslím, že to bude velmi, velmi důležité a ono taky to může skončit tím, že lidi pochopí, co je trikolora zač, že? Protože pan Klaus tam bude mít sice nějakou možnost něco prezentovat, ale pokud sáhne do jiných oblastí mimo školství, tak pak to bude zajímavý. Myslím si, že ten pán jako celkem precizně odhadl, že on, pan Klaus junior, totiž tam bude v menšině. Jo, on jde do jámy Lvové, tam může v určitém momentu, já nevím, jestli Igor Němec bude na jeho straně, protože z těch ostatních skutečně netuším. A ta diskuze bude určitě zajímavá. Jak říkám, já teď strávím týden na tom, že se budu připravovat. Ano, je to příští týden. Tak tady další dotaz. V podstatě to není dotaz, to je jenom připomínka. Zdravím, pane Kapal. Pokud vyhraje Donald Trump, tak bude líp. Děkujeme za všechno, co po nás děláte. Radek Zimčík a Dana z Valmezu. Ano, já bych byl taky rád, aby vyhrál Donald Trump, protože pokud by vyhrál zaprvé senilní Biden, tak to by byla figurka Deep State a bylo by to špatné. Pane poslanče, co vy na to? Já jsem si vědom prostě obrovského významu, které americké prezidentské volby budou mít pro naši politickou scénu. Ano. A samozřejmě, jakkoliv bych se opakoval, s Donaldem Trumpem na rodinnou dovolenou nepojedu, tak se děsím toho, co by následovalo, kdyby to, nedej bože, vyhrál Biden. Protože v ten moment ta parta okolo Hillary by mohla převzít taktovku a skutečně ten tlak na to, aby se válčilo v Evropě, může nastat poměrně značný. A není představa jako moje budoucnosti našeho národa to, že prostě na našem území budou válčit cizí vojska. To už jsme zažili a velice rád bych se tomu vyhnul, takže skutečně se obávám, jak to celý dopadne. Fakt je ten, že naše mediální scéna, která neustále prezentuje názory nějakých demokratů a o tom, jak Trump dělá všechno špatně, tak se snaží stejně jako u minulých voleb maximálně protěžovat demokratického nebo toho liberálního socialistického kandidáta, tak doufám, že stejně jako minule, že budou špatným prorokem. Ale Bůh suď, jak to dopadne, protože teď zrovna právě probíhá de facto kulturní revoluce čínská, probíhá v Americe, když si to uvědomíte. Jo. A já jenom doufám, že Trump splní svoji hrozbu a do těch rozbouřených oblastí, kde vládnou demokratičtí guvernéři, kteří nechali ty davy, aby drancovali skutečně ta města, takže tam pošle tu armádu, že tam udělá pořádek a že obyčejní Američani mu to nezapomenou u voleb a budou ho volit, protože pamatujete si to, že ten guvernér z Minneapolisu chtěl půl miliardy po státním rozpočtu na náhradu škod po drancování a Trump mu vzkázal, nechali jste je drancovat, tak si to vyřešte sami. Jo. Takže jenom to jsem k tomu chtěl říct. No, pan ví přesně, jak důležitý je výsledek amerických voleb pro nás. To je asi celý. Slyšíme se? Máme spojení? Slyšíte mě? Já vás slyším. Já vás taky slyšel slyším. Mě? Slyším. Měl, to na chvilku, teď jsem měl v obavu právě, jestli jsme nebyli přerušení. Ne, na chvilku to jenom malinko vypadlo, ale už je to v pohodě. Mám tady dotaz. Další. Dobrý večer. Dovoluji si položit otázku panu Kobzovi. Zda budou příčovy komentovány mainstreamem ve prospěch trikolory se záměrem poškodit SPD ve volbách. Prosím zdvořile o názor. Ano či ne? Děkuji a zdravím, Lazecký z Ostravy. Pane Lazecký, děkuji za dotaz. Já si myslím, že tak to asi dopadne, protože Trikolora je projekt, který je primárně zacílen proti SPD, protože SPD je politické křídlo opozice. Politické křídlo vlastenecké opozice a vůbec opozice je národovecké proti mainstreamu. A cokoliv oslabí SPD, tak se hodí. Takže stejně jako se snažili mě kádrovat, jestli tam mám jet, nemám jet, že, tak se určitě budou snažit i maximálně vytěžit z toho pro trikoloru na náš úkor.
proto já si myslím, že naprosto neodiskutovatelná úloha těch alternativních médií, které budou přenášet fakticky doslova ty přednášky, budou přenášet prostě výsledek těch diskuzí a takový. Protože ten mainstream, já jsem to zažil, když se podíváte, klapnete si Příčovi Kobza, tak se dozvíte o mě takové věci, že by o mě nikdo kolo neopřel. Jo, co o mě napsali různí aktivisté. Jasný, to nemá cenu číst. No, takže určitě to takhle dopadne. My proti tomu budeme bojovat po naší linii, budeme se snažit prostě šířit po sítích, šířit ústním podáním. Právě proto já tam zvu ty lidi, aby to slyšeli, aby mohli to poselství nést dál, protože jak víte, SPD má pořád problémy s médií, nemluvím teď o Svobodném rádiu samozřejmě, a já jsem to ještě když jsme pracovali v Úsvitu, tak jsem říkal, my jsme hnutí potulných kazatelů, prostě my chodíme mezi lidmi, povídáme si s nima v hospodách, povídáme si s nima napřímo z oči v oči, oni nám třeba vynadají, nebo s náma nesouhlasejí, nebo si to s náma vyříkají a potom pochopí, jak to myslíme, nebo pochopí začet toho loket v našem programu a co vlastně chceme. A výsledek je, že ti lidi si tuto diskuzi pamatují daleko líp, než když to běží někde v médiích. Jo? Takže taky je důležitý potom ty účastníci toho setkání, jaké poselství ponesou dál. Nemyslím ty zasmušilé pány s těma foťákama. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kobzo. Pokud přestanete být radikální a zásadový, což od vás velká část voličů samozřejmě očekává, a pokud se přiblížíte k trikoloře a bývalým modrým strakám, dopadnete jako dnes bezpohlavní KSČM. Pak to budete vytahovat z hrobu hodinu po 12, tak jako to zachraňuje Josef Skála. Nedomyšlené příčovy jsou k tomu druhý schůdek. Co se týče Aeronetu, nejdřív nenávistně rozcupuje vás, později i trikoloru, bez pochyb ve prospěch vzkříšení národní demokracie. Možná si to málo kdo uvědomuje, ale i na jednom panelu je hráč Aeronetu. Souhlasím ale plně s panem Kapalem, ale samozřejmě si vážím vás i ostatních poctiváků, zejména Petra Hampla a Stanislava Novotného, ačkoliv jsem ostře proti Mariánskému sloupu oproti posledně jmenovanému. Takže zdraví Petr S. Tak já teda jsem tam, já nesleduji Aeronet, tak já nevím, ale posluchač tady píše o tom, že na panelu... Já jsem myslel, že to přijde podepsaný VK, teda popravdě řečeno, jo. Ne, Petr S., ale že tam je taky jeden člověk, jeden hráč Aeronetu. Nevím, já ho neposlouchám, takže nevím, kdo tam je z toho Aeronetu, kdo tam s tím a spolupracuje. Nevím to. Já taky netuším. Netuším. Můžu vás ubezpečit jedinou věcí, já to nejsem. No, tak to je jasný. Já teda, to nemá cenu zkoumat ta jména, protože já to nikam neposlouchám. Jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapale i pane Kobzo. Jsem voličem SPD. Naprosto s vámi, pane Kobzo, souhlasím, ale vaše přirovnání k 50. letům je naprosto neoprávněný přechod státní hranice byl cestou na hřbitov, píše Václav z Plzně. No, v 50. letech byly ty hranice hlídané. Já bych řekl, že to s tímhletím problémem asi nemá co to činění. Já si taky myslím, že to je trošku něco jiného, protože já jsem srovnával procesy 50. Přesně let. Tak. Ne 50. léta, jako zrovna tak by na mě někdo mohl vytáhnout kolektivizaci násilnou nebo něco takového. To vůbec nejde. Tady jde o to, že vlastně ty monster procesy měly jasný politický úkol v tehdejší společnosti, stejně jako mají jasný politický poselství v dnešní společnosti. Akorát, že tenkrát to bylo v rámci Československa, teď je to v rámci Evropy. Protože samozřejmě to, jak dopadne Salvini, bude mít odraz prostě na FPE, AFD, prostě na ostatní strany a bude to mít za účel, aby to odradilo prostě kohokoliv, kdo by si dovolil se vzepřít tomu migračnímu šílenství a té sebevraždě Evropy, který nás nutějí. Já bych to řekl ještě trošičku ostřeji. Oni zastrašují všechny vlastenecké strany, aby přestali dělat vlasteneckou politiku a radši se dali do služeb Evropské unie a Matteo Salvini by měl být odstrašujícím příkladem.
takový Giordano Bruno současnosti. Ano, dá se to říct i tímto způsobem. Tak další... Protože čím se liší vlastně orgány Evropské unie od tehdejších jezuitů? Je to totéž. Dobrý večer, měl bych dotaz na pana Kobzu. Na začátku pořadu jste mluvil o nějaké dezinformační kampani ohledně toho setkání v Příčovech. Že se někdo snaží vlasteneckou scénu snad rozeštvat, jak jste se zmínil. Jak a čím podle vás? V čem ta dezinformace spočívá? Děkuji za vysvětlující odpověď, posluchač Vláďa z Jižní Moravy. No, tož tak. Jako každý správný Pražák a já jsem z Moravy. Jste Jižní, zaprvé. Já vidím tu dezinformaci v tom, protože okolo dezinformací se pohybuju celou dobu, co jsem vlastně ve sněmovně. Když jsme se tam ke zděšení mainstreamu dostali, v tom počtu, ve kterém tam jsme, s názory, které reprezentujeme a které hlásáme, tak tu dezinformaci vidím v tom, že vlastně příčovské setkání, které, jak jsem říkal na začátku, to první uniklo pozornosti mainstreamu a nakonec ten výsledek toho setkání byl drtivý, protože skutečně tam zazněly hlasy, které volaly po sjednocení opozice, volaly po určení vlastně trendu, jakým se vlastenci mají ubírat, jo? Což samozřejmě mainstream nečekal. No tak teď se a priori snaží nějakým způsobem to rozeštvat. Když se to nepovedlo zvenčí, jak jsem říkal, jak mě kádrovala Frouzová z Hospodářských novin, tak to teďko zkouší zevnitř. Takže už tam říkají, že tam má být někdo z Aeronetu, už tam říkají prostě, to jsou všechno věci, které se někde vypustí na nějaký sítě a teď se čeká, jestli se to chytí nebo nechytí. Jo. Včetně toho, že se jedná o předvolební záležitost Trikolory, což mohla pochopit nějaká parta. No, já to řeknu jinak. Politika je i o tom, že když něco vymyslíte, tak se spousta lidí snaží vám to ukrást, jako ten nápad, snaží se ukrást tu myšlenku, a když se jim to nepodaří ukrást, tak se to snaží zničit. Jo? Takže my jsme teď ve fázi, kdy je snaha ten projekt těch příčovských setkání zničit a ta dezinformace o tom, že tam budou lidi z Trikolory, že to není vlastenecký, že to je setkání, já nevím, iluminátů nebo nějakých, já nevím koho, prostě ty k tomu jenom nahrávají. A vychází z toho v podstatě, bych řekl, z určitých spikleneckých teorií, které na minulém setkání přednášel pan Goetz, jo, který si myslí, že prostě jako budou chytlaví, že se toho lidi chytějí a řeknou, ne, tak jestli to je o tomhle, tak to já tam ten nepojedu, tam nikdo nejezděte a takový. Já tam pojedu, protože já se tam jedu poprat právě s těmahle názorem. Tak já tady jsem koukal, kdo by to mohl být, ale opravdu nevím. Jdeme na další dotaz, ať to trošku... Zdravím vás oba. Nemám dotaz, ale myslím si, že se sešli dva opravdoví vlastenci. Díky moc, Jitka z východních Čech. Tak oba asi děkujeme, ne? Zdravím, Jitko. Tak, dotaz. Zdravím, pánové. Ano, Příčovy jsou podraz na vlastence, ale teď je potřeba bojovat kdekoliv a kdykoliv. Držím panu Kobzovi palce a děkuji mu, píše posluchač, který se tady nepodepsal. Já děkuji za podporu na každý pán. Tak tady mám další. Tady není to náhodou tak, že v případě přítomnosti, eventuální přítomnosti Tomia Okamury, pan Klaus mladší by to neskousl, vždyť si dává velký pozor, aby se nepotřísnil xenofobii a aktivistickou SPD. Člen na nižší pozici je pro něj tedy Klause mladšího, akceptovatelný. Stejně jako mu vyhovuje migrující poslankyně, kterou ukorupčil pašalíkem. Takže co na to říkáte? Píše Soňa. Co se týče oné poslankyně, dívčina, který je nějakých 21 let, nevím, co jich k tomu vedlo, jak říkala moje nebožka babička, já jsem jim k tomu opravdu nesvítil, takže nevím, co jí k tomu vedlo, nevím, čím jí přesvědčil, ale prostě je to tak. No. Je možná tady určitý precedens, jestli si vzpomenete na
na veverky, takzvané věci veřejný. Ano. Jo. Kdy tam také ty tři blondýny skutečně řádily ve sněmovně ve velkém stylu, tak Tereska Hyťhová zřejmě si řekla, že ten program Trikolory asi je pro ní zajímavější než program SPD. Netuším, opravdu netuším, šlo to úplně mimo mě, že ona zpracovává jinou problematiku, je z jiného regionu, z jiné organizace. Já jsem na to koukal docela překvapeně v první fázi. Pak se k tomu nějakým způsobem vyjádřilo vedení a tím to prostě zaslo. Pro mě naopak daleko důležitější bylo, že konečně přišel ten Jarda Foldyna, protože s tím my jsme sladěný jak symfonický orchestr. Prostě přesně víme, my jedem na té vlně, jako jede on. Víme prostě, proč se stará obyčejný lidi. No, mimochodem, pane Kapale, chtěl jsem si vyřídit něco ohledně telefonu mobilního. A tam seděla taková dívčina a nějak si viděla prostě, že mám nálepku SPD na počítači nebo něco takového. Říkala, vy jste z SPD? Já jsem říkal, no jsem. A ona říkala, tak to jste vy, kdo se staráte o nás, o obyčejný lidi. Já jsem říkal, no snažíme se, děláme, co můžeme. Všema 20 hlasy, který máme ve sněmovně. Tak to jsem vzal jako takový obrovský povzbuzení k toho, co děláme, že prostě jako lidi vědí, že se staráme o obyčejní lidi. Přesně tak. Co se týče Terezy Hyťhové, o tom budu ještě mluvit, mám nějaké další informace, tak o tom budu mít až v pondělí v pořadu na dopisy posluchačů. Ale teďka bych chtěl ještě vaše reakci na ten první dotaz. Jestli by, protože vím, že Tomio Okamura projevil zájem být mezi panelisty a byl odmítnut. A dotaz zní, zdali by náhodou, kdyby pořadatelé připustili Tomia Okamury, jestli by to vůbec Václav Klaus mladší zkousnul. Já se musím přiznat, že netuším. Jo? Fakt je ten, že já považuji toto setkání za setkání ideologické, nikoli partajní. Že tam řešíme ideologii, řešíme prostě zásadní přístupy k těm zásadním problémům, které nás tady obklopují, ohrožují, řítí se na nás. Ale to je můj názor, prosím vás pěkně, já ho nikomu nevnucuju. Takže já to beru z tohoto pohledu i jako člena programové komise vlastně SPD, kdy jsem zodpovědný za část programu SPD za zahraniční politiku a životní prostředí částečně. Takže já si myslím, že to, kdyby se tam objevil Tomio, já bych byl samozřejmě velice rád, kdyby se tam objevil jenom v panelu a jenom řekl jsem tady, abych vám řekl ahoj a zase odjel. Myslím, že by to bylo dobrý. Nevím, jestli to zvládne technicky, časově, dopravou, netuším, ale samozřejmě pan Klaus je, tak řekl, velmi svojský člověk, je hodně zahleděný sám do sebe. Jestli s tím bude mít problémy, to je jeho problém, ne můj. Já vím, že to není váš problém, ale jestli náhodou to odmítnutí, aspoň tak to bylo myšleno, nebylo kvůli tomu, protože já mám informace o tom, že když tam pozvali pana Klause mladšího, tak toho tam pozvali jako hvězdu, která má přitáhnout hodně lidí. To já si nemyslím, že by toto shromáždění zrovna potřebovalo přitahovat hodně lidí, protože to už má pozornosti až. A zase na druhou stranu, protože znám organizátory, jsem s nima v poměrně častém kontaktu, Petra Hampla, Petra Žantovského a další, tak já si nemyslím, že by toto byla jejich úvaha. Nevěřím tomu. Jo? Ale to je zase můj názor, prostě podle toho, jak znám ty organizátory. Protože oni nepotřebují tam nalákat lidi, oni potřebují, aby se tam odehrály ty diskuze. A ti klíčoví spíkři, vlastně ty tam jsou. Teď je otázka, kolik lidí si to přijde poslechnout. 100, 500, 1000, to už je úplně vedlejší. Protože ten záznam z toho nějakým způsobem bude. Já chci navrhnout ještě pořadatelům, aby ty přednášky případně byly, tak jak to dělám já na svých seminářích, aby byly přepsány do textu, aby z toho vyšel sborník, který samozřejmě ty přednášky, které tam zazní, uchová a každý se k tomu může vrátit. A ta,
to ideologické poselství toho, toho setkání bude zachováno. Pane Kobzo, já mám takový dotaz. Teď prominou posluchači, že si zeptám já. Já tady koukám na tu poslední platnou sestavu. Takže domníváte se, je tam 1, 2, 3, 4 velké panely. Pátým panelem je zvláštní host, mluvčí prezidenta republiky, pan Jiří Ovčáček tam bude. Takže třeba ano, ve vašem... pan prezident dal záštitu. Ano, ve vašem panelu tam bude vás 1, 2, 3, 4. Ano. Všichni čtyři, já všechny čtyři znám, se všemi si v podstatě jsou u nás tady, nebo byli. Všichni budete mít určitý projev. Nevím, jak dlouhý, ale projev. Ve druhém panelu 1, 2, 3, také 4. Totéž. Ve třetím panelu 1, 2, 3, 4, možná 5. Ve čtvrtém panelu 1, 2, 3, 4, 5. Myslíte si, že když vememe, že to je spousta lidí, když by každý hovořil v tom svém vystoupení 15 minut, myslíte si, že tam potom bude vůbec prostor na nějakou diskuzi? Podle mých informací ta délka toho základního proslovu má být omezená na nějakých plus minus 7-8 minut a právě má následovat diskuze. Je otázka, jestli vedle tohoto hlavního programu, jestli tam bude nějaká místnost k dispozici, jestli budou probíhat nějaké ještě detailnější workshopy, nebo nebudou, to nevím teď tento moment. Jo. Ale vím, protože jsem mluvil s moderátory, oni věděli prostě, že to bude tímto způsobem organizovaný, aby právě byl prostor diskutovat. Právě, aby tam nebyl prostor jenom na ten v podstatě panelový příspěvek a ta diskuze se tam potom dělala, vlastně v loni to tak bylo, vždycky po jednom tom panelu byla diskuze s těmi panelisty. Jo, ano. Takže tam vzájemný diskuze mezi panelisty nebyly. Ovšem v loni to tam bylo v podstatě opravdu vlastenecké fórum. Tam nebyl nikdo, kdo by se nedal označit za vlastence. Takže tady mám poslední otázku pravděpodobně. Hned se na to podívám. Dobrý večer, pánové. Domníváte se, pane Kobzo, že si z vás Trikolora neudělá obětního beránka na sociálních sítích? Opravdu to umí. A tak ptá se posluchačka Monika. Určitě se o to pokusí. Tak. Jo? Takže já si myslím, že určitě se o to pokusí. Když se o to nepokusí přímo Trikolora, tak se o to pokusí Aeronet, pokusí se o to Deník N, pokusí se o to Hospodářské noviny, pokusí se o to spousta dalších médií a aktivistů a různých blogerů a takový, že do vyhledávače příčpej Kobza, dozvíte se věci, jako že vám poleze oči z jůl. Tak to je na každého z vlastenců, se tam záměrně a dokonce já jsem dostal informaci o tom. Jak se říká česky, pane Kapale, omlouvám se, že skáču do řeči, je to part of the game. Jo, je to součást hry. Prostě. Součást hry. Dokonce já jsem se dostal informaci o tom, že do Google, českého Google, jsou delegováni cenzoři, kteří záměrně mění v neprospěch vlastenců tam ty informace, co se dají vygooglit. Takže i to je docela možné. Nevím. Bohužel jako nejsem ajťák, takže nemůžu toto posoudit. Docela bych tomu věřil, protože vím, že moje vlastní facebooková stránka, která dřív dosahovala, já nevím, tisícové sledovanosti, tak najednou je to stáhne do pár stovek a takový prostě najednou to vypadá, jako kdyby o moje příspěvky nebyl zájem, ale já přitom vím, že o ně zájem je, protože jo, potom, když to srovnám s tím, co mám na YouTube, s tím, co je prostě na mých webových stránkách, tak samozřejmě tam ty čísla jsou o něčem úplně jiným. Vím, že se nás snaží omezit, snaží se nás umlčet, snaží se nás utišit a proto my jedeme do těch příčov, aby jsme tam udělali kravál. Jasný, takže udělejte tam kravál, podívám na nějaký ten záznam z toho, doufám, že to tam bude... Seznam zprávy.
Ne, že tam budou nějací lidé ty z alternativy, kteří to budou dělat, když tam nebudeme my. A hlavně budu sledovat tu odezvu na sociálních sítích. Pane poslanče, máme po 9. hodině. Já vám děkuju moc, že jste si na nás udělal čas a na posluchače Svobodného rádia. Především proto, že jste musel přijet o něco dřív z dovolené, abyste se vůbec dostal k počítači. A o to si vás víc cením. A budu vám držet palce, abyste v těch příčovech uspěli a aby to nedopadlo tak, čeho já se obávám. Já děkuji velice za pozvání. Musím se přiznat, že mě vůbec nevadí, když spolu nesouhlasíme a spolu nějakým způsobem diskutujeme. No jistě. Protože si myslím, že právě ty argumenty z opačných stran, z opačných pohledů musí zaznít. Proto je mezi náma řečeno, no, diskutovat s někým, kdo má stejný názor, je poměrně nudné. Já naprosto souhlasím. A myslím si, že my jsme tady proto, abychom, jak jsem říkal, té paní Frouzové do hospodářek, abychom diskutovali s lidma, kteří mají různý názor, abychom si naše vlastní názory vlastně brousili o ty protinázory, protiargumenty a naopak buď to nás tom utvrdí, anebo si řekneme sakra, ono na tom něco je, možná, že bychom to měli jako brát na zřetel vážněji. A myslím si, že to je dobře takhle, že ty diskuze by tady měly být. Já jsem člověk, který má určitý názor. Když si udělám něco názor, tak pokud mě argumentačně někdo nepřesvědčí, já mám názor ten, že zkrátka nechci být v žádném případě, ale vůbec v žádném případě, aby Svobodné rádio bylo spojováno s Trikolorou, protože vím, jaké jsou na nás útoky. A pokud bychom tam byli, tak bychom okamžitě dostali nálepku, že podporujeme Trikoloru od samých trikoloristů, aby nás u opravdových, skutečných vlastenců, aby nás v podstatě jakoby odradili. A já nepovažuji Václava Klause za vlastence, Trikoloru nepovažuji za vlasteneckou stranu, já Václava Klause a Trikoloru považuji naopak proevropskou, protilidovou a pouze to je podnikatelský projekt, aby utrhli co nejvíce peněz. Takový je můj názor na Trikoloru a tím bych skončil. No, napřed musí utrhnout ty hlasy, že jo? Přesně tak. A proto jde do příčov. Já děkuji ještě jednou za pozvání, těšilo mě velice, budu se těšit na další setkání a přeji všechno dobré do Svobodného rádia. Já zase přeji všechno dobré vám i SPD. Dobrou noc. Díky, dobrou noc vám i posluchačům. Tak vážení přátelé, my si pustíme Ortela Defenestraci, protože to je písnička, Skvělý. Která jasně hovoří o tom, co se tady má udělat. Pane poslanče, dobrou noc. Dobrou noc.